zahradničení a kytky, to je moje. A taky jsme teďko měli ty dva díly o lidech, který už jsou hrozně dlouho mrtví. Tak se s náma pojďte podívat po stopách jednoho člověka, který zase tak hrozně dlouho mrtvej není. Ale ku podivu to souvisí i s tou archeologií. Na Vinořském náměstí už jsme probrali téměř všechny domy, ale přece jenom u tohodle jsme se nezastavili. A tady je opravdu bezvadná cedulka. Pojďme si ji přečíst. Antonín Jan Novák se v tomto době v domě narodil 7. prosince roku 1860. Základního vzdělání se mu dostalo ve vinořské škole. Pak studoval ovocnářství na zemské škole v Troji. V roce 1892 působil v Plzni, kde ho dostihla výzva Karla Škorpila k odjezdu do Bulharska. A dovolte mi tady malou odbočku. Češi přicházeli do Bulharska od roku 1877 po jeho osvobození z 500leté osmanské nadvlády. Mimo jiné bylo v té době obvyklým jevem, že se objevovaly v českém tisku celé stránky věnované událostem slovanského jihu. A tak v roce 1877 po nezdařeném odboji proti Turkům se pokoušela řada mladých Čechů, především studentů, odcestovat do Bulharska, aby se připojili k boji za svobodu porobeného slovanského národa. Po osvobození v roce 1877 přichází do Bulharska hodně Čechů s vysokou kulturou a dobrou technickou kvalifikací v čele s politikem, diplomatem a historikem Konstantinem Jirečkem, budoucím bulharským ministrem osvěty. Do Bulharska se také vydal Hermenegild Škorpil a jeho bratr Karel. A právě na doporučení Karla Škorpila, který byl archeologem, vidíte, všechno souvisí se vším. Přichází do bulharského města Veliko Tarnovo Antonín Jan Novák, ze kterého se zde stává Anton Novak. Městská rada požadovala založení městských parků, jejich obnovu a rekonstrukci. Antonínovi se práce dařila a byl mimořádně úspěšný. Na splnění požadavků městské rady mu stačily pouhé 3 roky. V roce 1895 byl Antonín Novák povolán do Varny se stejným posláním – stát se městským zahradníkem. Upravoval a zakládal nové parky, ale i ovocné sady. Jeho největším dílem bylo přebudování a modernizace mořského parku. Mořská gradina, Primorský park, je jedním ze symbolů Varny a největším krajinářským parkem na Balkáně. Nachází se v délce 8 kilometrů podél mořského pobřeží. Jeho rozloha přesahuje 26 000 metrů čtverečních a je bulharskou národní památkou krajinářské architektury. Území dnešního parku leželo v něm městský hradeb a až do poloviny 19. století na něm byla pouze pole. V roce 1862 zde byly zřízeny malé zahrady a sad. Až po osvobození Bulharska od osmanské nadvlády v roce 1878 bylo rozhodnuto vybudovat městské zahrady a přímořský park. Za Novákova působení dostal Primorský park základ dnešní podoby. Antonín nechal v parku vysázet hodnotné druhy dřevin a bylin ze Středozemí a oblastí kolem Černého moře. V letech 1912 až 1913 byly vystavěny fontány a část cest parku získala elektrické osvětlení. Centrální alej byla doplněna zákoutími s památníky významných Bulharů. Za svou práci byl Anton Novák oceněn i bulharským carem Ferdinandem. Centrální vstup parku s prostorným náměstím a vysokými sloupy navrhl roku 1939 architekt Georgi Popov. Park doplňují četné stavby. Je možné zde navštívit mořské akvárium, delfinárium, námořní muzeum, malou zoo a terárium, hvězdárnu s planetáriem, palác kultury a sportu, přírodní divadlo a najdete zde také sochu na počest Antona Nováka, která je taková pěkná samá kytka. Antonín Novák se do vlasti již nikdy nevrátil, v Bulharsku se usadil natrvalo a působil zde až do své smrti v roce 1945.